Tak, můžeme vyrazit. Přes střechu. A že to nemáš přeházený vzadu. Máte všechno, Vašku, z domu, od vás? Ať si tam nezjistím na place, že mi chybí jedna šňůra, že nehrajem. Já mám šňůry i svoje jsem vzal. Máme toho víc, než potřebujeme. Máte každý svého souseda? Já mám svou sousedku. No, vidíš to. Havel nás tady vítá, no ty vole. Taťko, tam ten stůl, co je vpravo, hnedka pod kupol, já tak je pod kapolu, jo? Na tomu věř. Víš, wow, wow. Natáčím tě.